Nebude vám horko. No, to je fakt. Jistě, máme si zjít něco tmavého, protože ty šmudly to mají nějaký zaprášený. Ty to ne, to bylo. Ne, šmudly ty. To radši neříkej nám. No ne, ono, když jsme tady bydleli my, tak jsme taky takhle úplně stejný, jo. Hele, Věra, kde má toho?